zemské síly ohrožující svět. Kdo je ta Cindy Campbellová? Jestli je to pravda, pak se na nás žene krize. Spojte mě s prezidentem. Vy jste prezident. Skvěle. Takže já už jsem informován. Kde pak je oběd? Pane, měl byste vystoupit v televizi a uklidnit Američany, že žádné UFO neexistuje. Nehlaskujte mi tady do prdele. Mimozemští. Naši kamarádi indiáni. Jak se vede? Jak se máte? Jak se máte? Jak se máte? No. Je mi skutečně k východu. Konečně se potkáváme, pane prezidente. Já to věděl. Je to tady. Živé hodně nedo... Vždyť mi zavařilo řek. Jdu do ní. Dokud jsem tady prezidentem, ještě neupuste. Dobrá práce, pane. Dobrý bože, mláďata mají kovové zuby. Já ti ukážu dobročinnost. Pane prezidente, co pak jste už dočista zešílel? No, pak jsem lišák. Musíme najít tu, co to předpověděla Cindy Campbellovou. Ta už bude vědět, jak s touhle vesmírnou pakáží zatočit. Klič se to otvor na stůro. Vypadni jsme. Pan prezident, to tak nemyslel v pořádku. Jo, ale východy jsou zablokované. Já nějaký najdu. Pardon, myslel jsem, že šlapu na brzdy. Nebudeme to hlásit na pojišťovně, že ne? Výborně, už je tady letectvo s těmi novými letouny. Nemáme kulatá letadla.